antica sto cratero. Rector, usce clear. Non vedo la testa. Ale kurva, ve vodě, dole. Ty hajzel. Dej mi to vyp... Fílo. Jo, mami! Mami, oni mě tady šikanujou, kluci. Mami. Nebo uspěj jak chci. A šla maninka do zelí, do zelí, do zelí, natrhala lupení, lupeníčko. Ha. Kde to? Tohle se nestalo, jo, prosím. Už to není tak hrozný. Aspoň se nepřezve scén. Ty vole, co to bylo za postiženýho delfína? Čo píč. Kam, že to mohlo ještě víc dokurvit. Hej, kam jsi dokurvil sám, vole. Hej, koukej, to bude epický. Ne, tam tě zabije bomba? To bylo epický, jak si mě ucho takovej lomeňák dozadu, ty vole. Plným kámo. To co? To bylo fakt epický, ty vole, nekecal. Hej, bofe, zarupej, zastřílej tam. Monster, jdu 93. Jo, tak jo, je vpravo, vole. Nevidím. Kde to? Ušel dolů na Bčko. Já se toho saprýma zasloužím lidi, ty vole, fakt to globala mi dejte ještě, ty vole. A možná dropnu, věď. No tak to jsme tam. No asi všichni. Já ne. To by se zase nedivila. Hej nic, já se potřebuji udělat zase nový make-up, lidi, sorry. Do tu kameru na chvíli. Pojď ten brandu zase. Čekaj, tebe jo. Díky. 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 Všichni tři základy. Jeden je dinglej. Ještě jeden, tu auta, trak. Nice, Mateš, poslední. Wow. Jo, Mate, ten dotlačí od toho traku, vole. Kámo. Dobrá práce. Pěkně, Mate. Fíla tanečník, ty vole, on tance. Hoď. Asi se jim. Víš to se jim, vole. Yeah. Tak jo, vole. Tak ty seš... Kámo, špatnější než já, vole, to je co říct. Kdyby si teďka složil písničku? Tyhle, co pak jsem skladatel? Neumí skládat. Já ti udělám beatbox. A neumí ani zpívat. Hej, čum, jak ho zabiju. To na tobě ta holka vůbec vidí, ty nic neumíš, ty vole. Jsem sexy. Dobrý, tak kdyby zesexovat. Hej. Lo? Pa? Můžu hodit. Hej, tak to se pak schválně podívám, co to jako fucking mělo být. To střílel prostě ty vole z longu, z longových záchodů. Chyl po kopcově nebo po někom a za tou zdi stál vývole asi se 7 HPčkama. A nebo aimbot fail. Hej, Wolf, normálně nezapomenu prostě v romantický chvilce. Áďa. Takže při sexu? A řekl mi mami, prostě on mě nazval mami. Kámo! To jsem neudělal. Počkej, to bylo jako zásun a ty řekl mami? Kecá, brácho, kecá, to bylo na TeamSpeaku. Prosím, tohle mi šotněte, to musím ne, dát do sestřihu, jo? Jo, kámo. Co vlastně říkala? No, že zrovna při zásunu si řekl mami. Ty nemáš ten voice, ten, co ti to čte? No, já bych si chtěl zahrát, víš? Aha, ještě má zaplit. Dvoj TV, závorka. Neposílá to do toho dvoj TV, ty jsi to nějak bloknul, ale někde, nebo ne? Levá hranatá závorka. To jo, a pak když ti chci napsat třeba Wolfe, tak když ti řekne jenom Olfe, tak to taky není moc dobrý. Ale jinak super funkce zablokování dvojitého, ve.